Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si na našem iPhoneu nastavit profilový obrázek pro náš účet u Apple neboli naše Apple ID. Takže jako první věc na našem iPhoneu přejdeme do nastavení. V nastavení v horní části klikneme na naše jméno neboli naše Apple ID. Tímto se nám zobrazí nastavení našeho Apple ID a zde klikneme na naší aktuální ikonku profilu. Nyní je nám zobrazena možnost pro nastavení profilového obrázku. Tento profilový obrázek si můžeme buď pomocí našeho foťáku přímo nyní vyfotit, případně zde můžeme kliknout na tuto ikonku, kde si následně budeme moct vybrat fotku, kterou máme v galerii. Tato volba už je čistě jenom na vás, každopádně já si chci vybrat svoji vlastní fotku, takže nyní po kliknutí na ikonku se nám zobrazí galerie fotek a zde si vybereme onu fotku, kterou bychom chtěli nastavit jako profilovou. Kliknutím tuto fotku vybereme, nyní si ještě naší fotku můžeme napozicovat tak, aby nám hezky seděla a pokud toto máme, pokračujeme dál možností vybrat. Následně ještě stejně jako já si můžete vybrat odstín dané fotky a pokud si tento odstín vyberete, pokračujeme dál tlačítkem hotovo. A jak můžete vidět, po malé chvilce je vše hotovo a náš profilový obrázek u Apple ID byl úspěšně nastaven, takže nyní opět stiskneme tlačítko hotovo. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.